Na tomhle noži Beretta skloubila oldschoolovou tradiční loveckou čepel 440A. Pozor, nepodceňovat, to je výborná ocel. Do dneška právě oblíbená hlavně u lovců. Ona se zřejmě dobře brousí, má dobrou řezivost. Je nerezová. Opravdu nerezová. A spojili s takovým docela moderním vojenským designem tohohle nože. S poměrně sofistikovaným výbrusem. Tady je takový dutý zrcátko. A zajímavě řešenou rukojetí. To je pravděpodobně G10 na velice robustním fulltangu. To je docela síla, to musím změřit. 6 mm, to je pořádná síla. Krásně ohlazený horní hrany, to je příjemný. I včetně ty fulltangové části tady pod střenkama. To je super do ruky. No a přidaná je ta omotávka, která zesiluje rukojeť, samozřejmě dělá méně klouzavou. A dá se pravděpodobně i sundat, pak by mě to zajímalo, jak to vypadá. Sundávat to nebudu. No a dosáhne se tím ještě vedlejšího efektu, že pokud by vám tato rukojeť připadala moc kopáčská, teda tlustá, tak pokud sundáte tu omotávku, tak si dosáhnete zeslabení příjemného pro někoho. Já bych třeba volil tuhletu verzi, že bych si to odmotal. No a pokud si to tam necháte, tak máte zásobu paracordu pro případ nouze. Takže v mnoha směrech velmi zajímavý a originální nůž. Asi nejvíc se mi líbí to zaoblení těch hran, to je příjemný. To by se mělo dělat častěji. Ono, tady je to, že to je vysedlý z té rukojeti, pokud je to zároveň se střenkama, tak je to jedno, ale jsou nože, kde na rukojeti to většinou nebývá z té, ale třeba na ten palec. Jednoduchý kidexový pouzdro.